I was made for this, literally. Hej, to bylo by tohle skinu nejdu skoro vidět, podle mě. Takže by mu celá. Já bych šel electrocute, ne? Když jim takovýho burst zaca. Musí tohle, když já nevím, spíš second wind asi na sustain, na linku. Hej, mají docela jako otravný čempy, řekl bych, ne? APš jako týmo, vole. To čo je, bráchu? Ok, máme silver hru, no, full. Musím si jít Kvén, ale bylo jedna, to je myslím, že lepší. Začal panikařit v moment, co vylezu ze stealthu. Yeah. Bora. Zavolá junglera, je to dobrý, kamaráde. Klasika mid, level 2 volá junglera, no. Tak tam teda je agresivně ten tým, že jo, to musíš strestat. To se jinak nedá. Luden. Tyhle. Ten Luden dává hodně many, kamaráde. To je trochu kontraproduktivní, víš to? 600 many, no. To je hodně many, kterou nevyužiju, ale co? Furt je to perfektní request, kamaráde, furt je to úžasné. Na tvoje poměry, šéfe. Taky bych ocenil killa, no. Ty vole, co jsem udal? Co jsem udal po té hubě? Lepší gank setup jak v Masteru? No já mu to chystám ty ganky, to máš pravdu, no. Ganky jsou spíš o tom, jak to nachystá ten laner, než jak to zahraje ten jungler, no. Většinou. Jungler tam hlavně musí přijít v pravý moment, vole. Eww. Ok, mám asi to z toho aspoň. A víš, z čeho pochází ten emote? Odkud? On asi ví, že ten týmo, se mi zdá. Vem si ten kill, no. Aha, týmo flashl teda. Jako, flashl poprvé za tři genky, no. První dva chcípl. Ale co je? Čau, vy trapáci. Ježíš, tady je box. Taky pasivka přežiju, ne? Měl bych. Ty vole, já jsem měl flashnout, sakra. Kámo, bráko. Jej, dál od zobě. Já jenom asi sakra, je tady šoko. A on je taky jejda. Happens, ale mám perfektní nákup, vidíš to? O můj bože, já jsem kokot! Ježíši, stává se i lepším hráčům, no. Tlustý prsty prostě, chápeš, jsem přibral, vole, no. A co jako, vole? A co jako, vole? Když to nevím? Jasně, že má je, vole. Nemá je, podle mě, asi. Jak by takhle... Nezlobřili. Tady. Zlobřeníčko zlobření, To byl genčíček. Všechno jsem použil na to. Už jsem tu třikrát dostal sub? Ty vole, tak jako... Co tě jako donučí dát toho suba sám, ha? To musím víc. Sakra, když trefím to Ečko, tak ten trade úplně nevyhraju, no. Máš něco, brácho? Jezus, to má von, já to nechápu, proč má vždycky von? Všechny ginky na mid, co byly, tak vždycky má kill von. Jdu tam. Mě trefil stejně. Kupovat manu na zaka, a to úplně to vidím. Zahrál si, řekl bych. To je fanko, co? Hrát do zaka AP na medu. Počí na tebe dát díkáčko. Srandičky. No ne. Ježiš, ten plát, máš 4 HPčka. Dobré, no. On se tady někde schoval, ten malý. Chcáč. Už skoro tu mám 2 roky. 2 roky? Dvojí TV budeš potom hrát nový mod s fanoušky, až vyjde na live server. S fanoušky, jako po jednom, se všema, do prdele.
To tady budem teď dlouho jako, já mám strašně moc fanoušku totiž. Jož. Tak já už hraju teďka s ním s váma. Docela dost, ne? Ale jo, jako budu no. Ale asi ne se všema, jako víš co. To se nezvládnu. Jako já možná v tom si budu chtít dát nějaký rank, víš co, takže... Asi bych neměl hrát s fanouškama. nic vezlím. Nevím, ale asi bych to chtěl najít nějaký duo a hrát prostě duo. Duo s tím člověkem, no. Vám bych doporučoval asi to stejný, ať se prostě sehrajete v tom do V2. Týmový obchodní plán. Jak si tým odlahraje videohru? Kámo, mě to tak baví zabít týma, kámo. Není to úplně nejlepší, co můžeš dělat, volku? Prostě mu skočit na tu hnusnou malou hlavu a IKčknout ho. Aha. No to je vůl. Kámo, to si ze mě nedělej zábavu, ale. Tak to už nechytím nikdy. A nebo když mu dám oko, tak možná. Ještě dá trok, dívej. Zabijeme Šaka, A jo, zabil ho. Tak jo. Tu předpověď se skutečně naplnila a Šako je vzles. Oni jsou všichni vzles v tom jejich týmu, kámo, zase jako no. Aha. No nejsem já faker, hoši. Cože? Ukaž, je zrýho? On je avk? Jílu se! Jejda! Pomoc, Jin! To se mrtvej, se mi zdá. Ne, toho nejtuj, Dobrý. Je to apeš jako, dává bomby. Už jsem na něj měl myš, kámo, už jsem mu na něj chtěl kliknout, toto klona vola. Tyjo, to je sranda. Jejda. Kurva. To se mi teď jako oplatila mi to, no. To, co se stalo předtím. Jak by to možná zóny je, ne? Aby byla větší zábava, tak půjdu asi spíš klobouk. Check Cloud už je tak zoufalý, že hraje Hearthstone. Hoši. Hej, na všech streamech se takhle to, takhle pomluvá Check Cloud, nebo jenom u mě. Já nevím, já vždycky já jako, já nikdy nezačnu tu debatu jako od Check Cloudovi, ale vy to vždycky vytáhnete a... všude jo, ok, dobře. Takže nemusím si jako, nemusím se cítit špatně jako nějak, jo. Ok. Žaluje Mega Alpha, veď mal trojku. Ty vole. Sakra. Žalud měl trojku. Že jako, co bych k tomu řekl? Jsem mrtvý. Ty Jax je faker, kámo, nevím, nechápu. Žalud prej šukal na křižovatce. A i ve vlaku, ne, jsem slyšel. Kde ještě šukal? Řekněte mi. Oni mezi sebou se flamy, ale mě ne flamy. Zase jsem někoho trefil, kamaráde, se mi zdá. To jsem zase ani nevěděl, že tam je, kámo. vůbec jsem to nevěděl. Ona vždycky se prostě vynoří tak dobře mě do Ečka zrovna. Už dvakrát tuhle hru. To je mega chábro, co no. A to ani nemá nějak špatný skóre, má 4-7-12, jo. Nebo se mi to zdálo. Co? Jsem můj vypol? Já se jdu schovat někam, nevidí nějaká cít Ečko. Jej. Nevím. Nikomu se nedostanu nějak. Kámo, teď ho někoho skočím, tak musím vypnout tak nic, ne už. To ten Brand to dá. On to hraje jak já toho Branda. No to ne, toto. Prosím, já chci. Já nemám ani asista. Ten sklep je přivázaný, přišel s opanictvo. Zajímavé. Sakra! Vážně! Sakra vážně. Oh. Tak to mi spravilo náladu teda, ale. Si přijde, zřívil ještě tak penta. Ještě mám čas, ne, na pentu. To musím nějak. Ten hajz to chtěl vyžrat. Ty. Kundo.
nice. Dobrý, chtěl jsem to před FFM ještě. Let's go. Hi YouTube. Hi, Shaco je useless. Saket OP. YouTube, YouTube. Když on prosím tě, jako přesně funguje Q od Zaka, tak jak fungovalo tuhle hru, kámo. Pust si replay. Nebo si počkej na YouTube video. No, dáme honor Rexa, ne? Ginkovala midlane. Tak, co damage? Ukáž kolik honoru. Dva? Jenom dva? A. Kámo, ale že kdyby mi tam ta Niko nezrušila to Ečko, tak jsem si nedal kvadru a pak pentu, že? Měl poděkovat Niko, že mi přerušila první jump, že jsem si počkal až úplně na ten pravý moment a vydala pentu. No, dobré no. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.